Dobrý den, sledujete náš rozhovor a dnes si budeme povídat o tom, jak se Valašsko vypořádalo s kůrovcovou kalamitou. Mým dnešním hostem je jednatel městských lesů Vsetín Vít Zgarba. Dobrý den. Dobrý den. Pane Zgarbo, jak se tedy Vsetínsko, konkrétně Vsetín, vypořádal s kůrovcovou kalamitou? Vypořádal se s ní? No tak, je pravda, že kalamita zmizela z prvních stránek novin a z televizních novin v televizi, ale to neznamená, že je po ní. Protože samozřejmě jsou oblasti v České republice, kde už je kalamita vyřešena tím, že tam třeba zmizel smrk úplně, například na Vysočině nebo na Bruntálsku, ale na Valašsku ta kalamita neustále probíhá. Jo? Tím, že jsme tady, víš, tak to asi přichází postupně? Je to jednak to, že smrk je tady, ten biotop pro smrk je přirozenější než třeba na vysychavých půdách na Vysočině, ale také jsme trochu výš, jak správně říkáte, no a protože se lesníci snaží, aby ta kalamita nepostupovala, tak se jí snaží a daří se jí trošičku brzdit, ale samozřejmě ten kůrovec je namnožený a neustále v té přírodě je, takže stačí, když přijde přísušek a vhodné podmínky pro to, aby se kůrovec rozmnožil a současně by byly smrky oslabené a kůrovcová kalamita se zase s větší dynamikou rozjede, ale ona pořád prostě probíhá. Jsou i oblasti, které na Valašsku už hodně byly postižené, jako oblast Kateřiny, Zrajnochovicka a podobně. A teď to postupuje na Vsetínsko, na Karlovice. Stále kalamita probíhá. Jak se to dá zbrzdit? Tak je, to máte podobné, jako když pěstujete brambory. Skoro veškeré lesy v České republice jsou vytvořené člověkem. A ta druhová skladba není úplně přirozená. Zejména proto, že dřeviny, které jsou ekonomicky dobré, jako je především ten smrk, byly vysazeny na všechny možné lokality, kde jenom to trochu šlo. A on je ten smrk mimo svoje optimum na mnoha lokalitách. No a toho si samozřejmě tvůrci těchto lesů byli vědomí a dobře věděli, že podobně jako když potřebujete vyzbírat mandelinku v bramborách, tak musíte pečlivě dodržovat fytohygienu i v smrkových porostech. No a předkové naši to řešili sekerou. Ve chvíli, kdy se objevil jeden kůrovcový strom, tak bylo potřeba vytěžit kolem dalších 20, protože každý kůrovcový strom je líhní pro napadení dalších 8 stromů. Takže důsledné kácení napadených stromů plus těch stromů, které jsou napadané, a tím se podaří udržet kůrovcovou kalamitu v nějakém latentním stádiu. Samozřejmě pokud dojde k nějakému dramatickému výkyvu počasí, jako masivnímu suchu a podobně, tak potom jsou smrky oslabené. No a ten kůrovec najde jednoduše cestu, jak se namnoží. Takže důsledná fytohygiena, to je klíčová věc. No a měli by do vězení zavřít ty šílence, co tvrdili, že kůrovec do lesa patří. Prostě nepatří. To je tak, že lesy nejsou přirozené a proto je potřeba tam udržovat fytohygienu. Máte spočítáno, kolik se toho tady na Vsetínsku už vykácelo? Tak, a kolik třeba ještě přijde vykácet? Tak celkové statistiky za Valašsko já v hlavě nemám. Já můžu posloužit čísly za vsetínské městské lesy. My hospodaříme na 830 zhruba hektarech lesa a zatím se nám každý rok podařilo tu těžbu udržovat méně než na polovině celkových těžeb. Čili třeba, když těžíme ročně 7-8 tisíc kubíků, tak kolem 3-3,5 jsme těžili kůrovcových nebo případně i živelných kalamit. Takže vlastně nám se zatím ještě ta kalamita nevymkla z ruky, ale minulý rok jsme vytěžili 7 tisíc kubíků kůrovcových těžeb. Takže zatímco kalamita mizí z mediálního prostoru, tak u nás jsme, pokud se týká kůrovce, měli vlastně loni největší zátěž těžbami z celé historie, co jsme za poslední třeba 15 let měli. Takže dá se říci, že na Valašsku je teprve teď na vrcholu? Jak na kterém místě? Jo, někde už je jako po kalamitě, protože smrk je zežraný, někde ještě pořádně nezačala, někde třeba ani nezačne, protože jsou tam lepší podmínky a je tam svědomitější hospodaření. Ale znova se vracím k tomu, že ta rychlost šíření odpovídá rychlosti, jakou se daří odstraňovat aktivní kůrovcové stromy z porostu. Jak moc to komplikují majitelé, nebo ti drobní majitelé lesu, kteří třeba nemají ty možnosti a tolik času a tolik prostoru starat se o ty lesy, jako třeba velké společnosti? To je důležitá věc, kterou říkáte, protože
Hodně se kůrovec množí na těch malých majetcích, kde nejsou ty zásahy včasné nebo neproběhnou vůbec. Tam potom my sami máme na hranicích našeho majetku řadu takových lokalit, kde se kůrovec namnožil a tu k nám vlastně léta, takže to je pravda. Současně chápu i ty lidi, kteří třeba ty možnosti nemají, ale na druhou stranu je to majetek, je to závazek a ti lidé by měli najít způsob, jak buď ten les někomu svěřit, nebo ho prodat, pokud ho nejsou schopni udržovat. Je to opravdu důležitá věc. Byla v debatě třeba i v lesním zákonu pro potřeby novely zákona debata i o tématu otázka nucené správy lesa. Jo, protože to je opravdu veliká bezmoc, když máte třeba majetky, kde se lidé hodně starají a pak tam máte jeden jediný, kde prostě nechá majitel toho kůrovce namnožit a vylétnout a znova navrtat ty stromy a zničí to všechny ty majetky kolem. To už vlastně je v režimu občanského zákoníku, protože každý má vlastně svůj majetek spravovat tak, aby neohrožoval majetek druhých. Takže to je i touto jednoduchou cestou, je to v zásadě napadnutelné, ale to je jedno po někom vymáhat škodu. Klíčové je dosáhnout toho, aby to opatření bylo včasné. A to je otázka jenom vůle těch vlastníků. Jak to zahýbalo s cenou dřeva? Je ta cena dřeva, řekněme, někde výrazně níž, než byla? Nebo jak se to pohybuje v současné době? No, pro ceny dřeva v našem prostředí jsou důležité dvě věci a to je stav evropského trhu s dřevařskými výrobky, který je určující, to je jedna věc. A druhá věc je potom dostupnost či nedostupnost té suroviny. V té kalamitě, jak byla mezi lety 2018 až třeba 2021, byla taková doba, že prodeje dřevařských výrobků šly dobře a dřevaři mobilizovali kapacity a dřevo bylo levné, protože už nebyli dřevaři schopni absorbovat dřeva více. Dneska je situace taková, že odbyt například stavebního řeziva a podobných produktů poklesl, ceny poklesly a přesto dřevaři mají nabudovanou kapacitu a teď je dřeva je nedostatek, protože už se stává, že některé ty kůrovcové těžby už byly vytěžené, dřevo tam není k dispozici, takže i když to dřevo je kůrovcové, tak už třeba je dneska trochu dražší, než bývalo třeba před 3 lety. Teď se ty holiny vysazují, ale už se nevysazují smrkem, který je třeba z hlediska potom toho zpracování výhodnější, ale jsou tam, je tam jiná druhová skladba, nebo smíšená druhová skladba. Jako co teď vlastně, čím zalesňovat, je veliké téma. Jedna věc je ta, že samozřejmě holin po smrkové kalamitě vzniklo obrovské množství veliké plochy a jednak tam probíhá přirozené zmlazení, čili se tam přirozeně objevují dřeviny, které v té lokalitě latentně se nalézají. Na některých lokalitách se objevuje bříza, jeřáb, říká se jim pionerské dřeviny, ale současně se tam taky objevuje malináčí a buřeň a podobné nežádoucí prvky. No a když se ta holina dopěstuje přirozeným náletem, no tak je ta kultura trochu odolnější, ale samozřejmě třeba zkušenost ze Slovenska je taková, že tam, kde byl smrk náletný, zase hodně smrk, jo? I když to není jeho biologické optimum. No a lesáci teďka zalesňují v zásadě tím, co vyroste ve školkách, protože sazeniček kvalitních dostatek není, ale samozřejmě přiklonit se třeba k tomu, že se úplně smrk vyřadí z těch porostných směsí, to taky nepovažuji za úplně racionální, protože jednak on opravdu když se dobře pěstuje, tak on tu ekonomiku má, to je jedna věc. A myslet si, že třeba přejdeme zase na bukové monokultury, to je zase problém, protože listnáče obecně mají třeba větší spotřebu vody, než jehličnaté dřeviny. Jo? A na vysychavých stanovištích se ani tomu listnáči dařit nebude. Čili tam je potom otázka možná uplatňovat borovice, která snese větší sucho. To je další možnost. My třeba děláme tu věc, že zalesňujeme takzvanou hercinskou směsi, což je směs smrku, buku a jedle. No a na některých lokalitách dáváme ještě borovici, někde introdukujeme dub, který tady na Valašsku nebýval tak rozšířený, protože on potřebuje větší teplo, je to teplomilnější rostlina než třeba buk, ale zkoušíme ho a těžko odhadnout, jaký bude vývoj prostředí po 10, 20, 30 let, protože to, co sadíme dnes, tak bude k těžbě za století.
No já spíš mířím tou otázkou tam, že jestliže toho smrku bude méně, tak logicky bude asi dražší. Nebo jak to vidíte? Víte, samozřejmě existuje i takový trochu módní trend, dobře vyřadíme smrk, smrk už tady nemá svoje místo. Předtím bych trochu varoval, protože je to dřevina, kterou je vázaná ta ekonomika a myslím si, že vítězem, pokud se týká hospodaření v lesích, jako ve smyslu majetku, jako investice, bude ten, kdo dokáže dopěstovat smrk do mýtnosti. Takže spíš toto je téma, jak podpořit, v jakých směsích podpořit smrk, aby přežil pro ekonomické účely. No ale samozřejmě jsou lokality, kam smrk není vhodné dávat, protože je otázka, jaká bude vývoj srážek. Hlavně srážek o teploty ani nejde, ale o srážky jde především. Jo, tam, kde bude sucho, tak tam se smrku moc dařit nebude, protože má plitké kořeny a potřebuje prostě vlhké prostředí. Tak zdá se tím pádem, že ta letošní zima byla pro smrk přínosná, protože těch srážek spadlo tady na Vsetínsku hodně. Myslím si, že ano, zatím ta zima se vyvíjí dobře z hlediska úhrnu srážek. Samozřejmě ty vyšší teploty zase nahrávají kůrovcovi, protože zřejmě nějaké to jarní rojení nastane brzo. A teď je otázka, kolik generací se za letošní rok stihne, jestli bude teplo nebo bude vlhko. Když bude teplo a vlhko, nevadí to. Když bude teplo a sucho, je zle. Vy jste říkal, že vlastně v období té velké kůrovcové kalamity, kdy bylo hodně dřeva, co se s tím dřevem dělo? Dokázali jste to tady zpracovat, nebo to prostě muselo jít na vývoz? My jsme odbytové problémy neměli, ale my nejsme veliký hráč. Vím, že třeba u státních lesů byl problém veliký. Tam oni udělali několik opatření. Obecně jednak část dřeva nechali vlastně nevytěžené stát v lese, ty sterilní souše, kde už kůrovec byl vyletěný, takže to dřevo se ani netěžilo, aby nešlo na trh, to bylo jedno opatření. Druhé bylo takové, že část dřeva se vytěžilo a nechalo se na skládkách i s vědomím, že ono je kůrovcové, už z něho nic moc lepšího než na chemické zpracování nebude. Část dřeva šla na vývoz, konkrétně přes 1 000 000 kubíků šlo například v kontejnerech do Číny. No a byla tam ještě jedna taková souběžná okolnost a to byl ten výkyv na cenách energií, kdy spousta lidí zvýšila poptávku po palivovém dřevu. Takže část dřeva se, zrovna to přišlo v období, kdy toho dřeva bylo dostatek, takže lidé část dřeva absorbovali i na lokální topeniště a je dost lidí zásobených dřevem dneska. Jste říkal, že obrovské množství dřeva putovalo do Číny. Není to škoda vlastně tu surovinu vyvážet, když by mohla se tady v Evropě, nebo konkrétně třeba u nás v České republice zpracovat, získat vyšší přidanou hodnotu a teprve vlastně ty výrobky vyvést? To máte pravdu, to je téma, a bývá to i téma politické. Každá vláda si napíše do programového prohlášení, že podpoří české zpracovatele dřeva, jenomže otázka je, nebo problém tkví v tom, kolik dřeva se v České republice spotřebuje, jak se vyvíjí ta poptávka po něm, co všechno vůbec máme ze dřeva, co jsme zvyklí mít ze dřeva. Například, když se podíváte ve Skandinávii, máte drtivou většinu domů, soukromých domů čistě ze dřeva. U nás ta tradice není. U nás je to tak, že třeba na Karlovicku tady vidíte spoustu krásných hroubek, což každý pořád vnímá jako exkluzivní záležitost. A aby si průměrný člověk řekl, dobré, pokusím se postavit dům ze dřeva a bylo to reálné, tak to není tak úplně jednoduché, už třeba kvůli stavebním normám, například požárním a podobně. Takže je to otázka napěstovat ten návyk na spotřebu dřeva. V České republice je zhruba třetinová spotřeba dřeva na hlavu proti Německu. No a v Německu třeba nebo v tom Švédsku nemají ty protipožární normy, nebo si prostě jenom my tady dobrovolně podřezáváme větev pod svou vlastní ekonomikou? Mají je trochu jiné, jo? Je snaha třeba řada podniků, které spravují lesy, se snaží stavit si sídla dřeva, nebo zpracovatel si staví sídla dřeva, aby demonstrovali, že to jde. Ale to máte generaci architektů, která musí být naučená z toho materiálu projektovat. Dodavatele, kteří musí mít průmyslově zvládnuté tu surovinu zpracovávat, aby vlastně v celém tom řetězci se dostali potom i do srovnatelných cen, jako má jiná alternativa. Jo, u nás toto se rozbilo a
pracně se to buduje, ale zlepšuje se to, si myslím. No ale na druhou stranu všichni chodí nakupovat nábytek do nejmenovaného řetězce ze severu, takže tam to asi dokážou vyrobit levněji. No to je trademark, to se třeba vyrábí na Slovensku, u Piešťan například, nebo v České republice pod nejmenovanou značkou se to jenom prodává, protože lidé si tam přijdou a koupí si značkový produkt a mají pocit, že si koupili něco lepšího. Znám řadu zpracovatelů třeba v Česku, kteří vyrábí pro tento koncern, vyrábí i svoje a i když to jejich je levnější třeba o třetinu, tak se obtížně umisťuje na trh, prostě protože ta síla té značky a toho návyku spotřebitele je silný prvek, který prostě nakonec je postavený celý marketing na tomto, že na podpoře brandu. Takže naší ekonomice by rozhodně pomohlo, kdyby lidé více spotřebovávali nebo chtěli dřevěný nábytek a dřevěné stavby. No rozhodně ano a nejen to, třeba to jsou i takové věci, jako je spotřeba papíru na hlavu. Jo, u nás je opravdu třetinová oproti Německu. Nevím, jestli je dobře nebo špatně, ale prostě to jsou ty trhy, které dělají tu poptávku a když mluvíme o tom, že bychom chtěli české dřevo zpracovat v České republice a tam ho spotřebovat, tak prostě ten koncový spotřebitel o tom to rozhoduje, nikdo jiný. Na druhou stranu, my bychom ho mohli alespoň zpracovat a vyvést jako hotový výrobek. To je samozřejmě všecko pravda. Pravda je ale taky taková, že ty řetězce, které od výkupu dřeva po jeho zpracování prodej, tak ty musí být kapitálově silné a musí mít hlavně silné vazby na trh. Jo? Spousta našich fabrik, a to známe nejenom z dřevařského průmyslu, protože nejsou součástí nějakého řetězce nebo nejsou součástí dlouhodobě nabudovaných pozic v nějaké struktuře, tak i když mají dobrý produkt, tak prostě nejsou schopni investovat tolik peněz do toho brandingu, do toho renomé značky, aby se samostatně prosazovali. Takže řada našich výrobců vyrábí jako subdodavatele pro veliké renomované firmy ze západu, které samozřejmě realizují potom větší část té přidané hodnoty. A to není problém jenom dřevařského průmyslu, to je problém obecně. Například třeba i Bystřický Ton. Například třeba i tato firma, já tu firmu obdivuju, jak se snaží přežívat, vyrábí vlastní produkty, vyrábí i pro ty jiné značky a nějakým způsobem existují. Ilustrativní je, že 9 z 10 největších zpracovatelů dřeva v České republice jsou součástí nadnárodních koncernů. Jaké plány mají vsetínské městské lesy do toho nadcházejícího roku? Co vás bude nejvíce tížit? Tak samozřejmě největším tématem pro nás bude objem nahodilých těžeb, čili boj s kůrovcem, případně s vývraty, takže to je věc, kterou musíme dosáhnout, aby se nám nevymkla z ruky. Zatím se nám ještě nestalo ani jednou, že bychom vytěžili víc nahodilých těžeb, než jsme měli vlastně celkový roční plán těžeb. Jo, a to se samozřejmě může lehce změnit, pokud se ten kůrovec ještě rozjede víc. Takže já vám přeji, aby se víc nerozjel, dámy a pánové. Mým dnešním hostem byl jednatel vsetínských městských lesů Vít Zgarba. Díky za váš čas, za rozhovor a nashledanou. Děkuju, nashledanou.